No, měla jsem radost, protože jsem se těšila už. Já jsem měla jít do toho pořadu dříve, ale přišel ten koronavir a tak to se to zastavilo, nenatáčilo se a jsem tady to měla připravená. No to nemám, ale bojím se. Proč to? Protože sleduji pořady a vím, že to může být náročný. No, to mě zajímalo. Zajímá mě, jako velice mě překvapilo, protože jsem poslouchala jeden pořad na YouTube a on říkal, že udělal nějaký vynález u vypalovat komory na keramiku. To mi se asi překvapilo, tak jsem si chtěla zeptat, jak se tím směru dostal, že to je něco jiného. Mám, že? A že tam mi to dopadne dobře a mě pan Kral přebude mít práci.